Čau, tady je Tarek Michal, vítám vás u této další informačky a je to informačka nebo spíš pozvánka na livestream, který se bude konat tento pátek, čili to znamená, kolikrátího ten pátek bude, 15.4.2016 od 13.30 bude probíhat ten livestream a bude to livestream z miniher, jak někdo psal toho minulýho, který byl před více než měsícem, takže doufám, že dorazíte, bude to ve HDčku, už teda ten stream, jakož mám ten lepší internet a já se vám tam budu těšit, čili to je pozejtří, takže to znamená, že dneska máme středu 13. dubna, ale to nemusí, teďka je půl čtvrtý předchůd.